Čágo, já jsem Papi a vítám vás u 28. dílu Let's Play z našeho serveru TerraCraft. A dneska si doděláme to tržiště v naší nově vybudované vesničce. A ještě než úplně začneme něco stavět, tak jsem chtěl říct to, že pro všechny nový návštěvníky, co jsou tady, tak bych je chtěl poprosit, ať zanecháte tady odběr. Uděláte mi tím obrovskou radost, protože jsem koukal do analýz. A ještě je tady furt dost lidí, kteří mě neodebírají, takže kdybyste byli hodní, uděláte mi tím fakt radost a zanechali tady ten odběr. Jako druhou věc ještě bych chtěl říct, že máme novou grafiku na YouTube, nové logo i celý nový banner, takže se na to běžte podívat, klidně dejte vědět do komentářů, jestli se vám to líbí. Můžeme si o tom popovídat a pokud budete chtít, tak já vám v popisku nechávám odkaz na toho borce, co mě dělal tuto grafiku, takže se mu klidně můžete ozvat, kdybyste něco podobného chtěli vytvořit taky. Tak, to by bylo asi všechno na ten úvod a já už to nebudu dál okecávat a jdeme na to. Jdeme si tady postavit nějaký to tržiště. Já už to mám tak nějak rozmyšlený, protože už jsem si to tady jednou zkoušel, protože jsem ťuňťa, že jo, ale zradilo mě nahrávání, takže to tady musím celý točit znova. Takže jsem to tady musel, už jsem tady měl trošku nějak předpostavený, ale bohužel, jak říkám, zradilo mě nahrávání, takže to musím teď celý udělat znova. Takže my si tady uděláme teď jenom takový, jakože kotce. Já to tady ještě teda jenom takhle dozaházím celý. Tak, může bejt, ale jsem ho nedal, že? Jo, dal. Dobrá, tak. Já jsem tady s tím měl chvilku problém a potřeboval jsem si to jít zkusit do kreativu ještě. Protože mě tady zradil půl blok jenom a to je celý, takže. Jsem ťuňťa já, zase klasicky. Jinak jsem tady množil vesničany, moc jich tady ještě není, takže snad se nám sem nějaký pak časem pochytají. Jinak jsem si připravil materiál na výstavbu, aby jsme se tím úplně nezdržovali. Přece jenom toho potřebuju udělat trochu víc dneska. Přidal jsem sem i nějaký ty lekterny do těch baráčků, někde jsme je nedali, takže chyběly, tak já jsem to sem všechno doplnil a byl jsem i prozvon ve vesnici. Takže přemýšlím, že bychom si tady mohli někde ještě udělat něco, nevím, no, nějakou jejich takovou, nevím, jak bych to nazval, no, odpočívárnu nebo takovou, že by se tady mohli schůzovat. Tak, jdeme dále. Teď si tam potřebujeme naskládat toto. Já si to tady jakhle odkopu. Asi. No, přesně tady ne. Tady, tak. Tak, a tady musí být pevný blok, já jsem si toho předtím nevšiml. Takže já si sem rovnou dám pevný bloky takhle. Jsem se pak divil, že mě to nejde, že jo. Když tady ten půl blok mi to tady takhle jako ničil, já jsem tady bude, kam co? Proč to nejde? Tak, pevný blok. Teď si tam dáme teda piston. Protože potřebujeme, aby se nám to tak nějak zavíralo, dám tam ten schod. Přemýšlím, že bych sem časem ještě možná dal, bych tohleto možná udělal na tuhletu stříčku, že bych posunul ještě o kus dopředu. Kolik jich toho mám? 10, no to není moc. A dal bych sem třeba ještě nějaký ploty, ať to vypadá trošku lépe. Nebo ty zdi, uvidíme. Tak, dáme schod, to vypadá trošku líp. Tak. Teď potřebuju redstone repeater a redstone dust. Tady mi ještě zbyly, koukám, nějaký torčky. No ty jsi mi tady vyskytl úplně super. Takže zrovna za chvilku budu potřebovat. Tak. A bude to vypadat následovně. My potřebujeme se dostat k tomu. Takhle. K tomu pistonu. Dáme si sem blok. Dáme redstone, jo, tady je ten, tady nemá být, tak, teď by to mělo fungovat, se podívám, ještě sem dáme teda jeden pressure plateík. Aha, tak a takhle nám ho to tady zavře, toho vesničana. Takhle to teda uděláme teď všude,
Asi to tady nechám odkopnutý, abych věděl. Tak teď se potřebujeme zase dostat k tomu pistonu, blok, tohle dáme pryč, redstone zavřem, hotovo. Jo, kdo teď pojedu dál. Děláme si to úplně takhle všude, tohle to tady jako mě irituje zase. Tak. Šikovnej. Ty běž pryč. Tak. Šup, šup, šup. Tak se tam nahážu ty pressure platey a máme to prakticky hotový, no. Se omlouvám, že to nekopu lopatou, ale nějak se mě to tady nechce přehazovat. Šup. Ještě by se to dalo udělat tak nějak, jako že bych to mohl rozsvítit, že by tady mohla být nějaká lampa, ale přijde mi to úplně zbytečný. Tak. Tohle pryč. Tak se zkusíme si nějaký nalákat a možná si udělám i rovnou nějaký obchůdek s nima. Chtěl bych aspoň zkusit možná jednoho vyenchantit. Jestli náhodou nám třeba nedá mending nebo něco takového, abychom si, i když jako ho úplně teď ten mending nepotřebuju, nakoupil jsem si všechno u Asise, ale do budoucna stejně na nějaké věci se nestratí. Tak. Wow. Počítal jsem myslím 13 těch jako obchůdků, že by se mě se mělo vejít. Takže snad se něco poštěstí. Určitě jsem chci dát nějaký ty farmáře, protože mám hromadu těch dýní, melounů a všeho. Tak bych to potřeboval zredukovat, tak bych tady s nima chtěl obchodovat co nejvíc. Ať nemusím chodit furt za tím farmářem do té mý automatické farmy na víty. Tak. No, tohle už je poslední. Jsme to zvládli docela rychle, ještě tam musím dát i ty pressure platey. Jo. Tak a máme hotovo. No, takhle ne teda. Tak. Tady by se mohlo klidně něco spawnout. Já si musím ještě pro jistotu naházet nějaký torče a pak tady doladím osvětlení, no. Já když budu mít glowstone, tak bych ho třeba pak mohl dát takhle sem. Ale bohužel nemá, my jsme to naposled zdělali na lampy. Takže bohužel. Jo, tam je ten blok. Musíme vzít. To dáme radši stranou. Tak. Tady musíme vymyslet ještě nějaký to osvětlení. Já jsem si mohl dojít ještě vzít redstone lampy a rovnou je sem dát. Já sem asi dám. Tak to uděláme ve střihu, ale. A zkusím vzít nějaký, uklidím si materiál, naházím sem nějaký ty redstone lampy, ať to tady je osvětlený, ať to tady, ne, tady nejsou ty torče, dám to asi rovnou i takhle za, jich pár dám. A vozvu se tak nějak, až budu připravený, že teď už tady stejně nic moc teď neudělám, vemu si nějaký materiál, zkusíme si třeba něco vyobchodovat, když to vyjde. Tak já jsem hned zpět. Tak, já jsem se na to běžel vyspat, páč. Potřeboval jsem, abych tam měl klid, aby mě tam nic zase nerušilo. Vzal jsem si nějaký materiál a dokonce jsem dostal úplně superový nápad, kam dáme ten zvonek. Po cestě jsem si úplně řekl, to je úplně super nápad. Ten cobblestone na ty popraskané bloky jsem si samozřejmě zapomněl, ale to dáme si tu tam to. Třeba zase někdy ve streamu nebo tak nějak. Já si ještě tady vemu rovnou chleba a ještě trošku zkusíme pomnožit, tohleto bych vám potřeboval dát, pánové, pár chlebíků, byste se mohli množití. Tak, tady další, vemte si to, super, hele, tadyhle jsou ještě dva, tak jim dáme taky.
Nakleji to tam všechno. Tak, já jsem si k sobě vzal teda ještě to, ty fence. Uděláme to takový hezčí. Protože mně se to takhle moc nelíbí. Tak sem prostě dáme ještě ty fence takhle. Ať to vypadá trochu. Aspoň to bude takové hezčí. Tak. Jo, za mě to vypadá zase o něco lepší. Tak. Já mám problém, že mám jenom 12 redstone lamp, no. Takže 1, 2, 3, 4, 5, takže tady by mělo být světlo. 1, 2, 3, 4. A dal bych ho sem. Teď bych šel zase 1, 2, 3, 4 a 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takhle. A zase 1, 2, 3, 4, 5. Bylo by lepší možná asi to posunout na prostředek úplně. Asi to dát takhle sem, že? Tohle to tady zadělat. Dát ho takhle, to ten. To světlo. Ať to trošku vypadá. 1, 2, 3, 4 a 5. Tadyhle takhle. Si to tady takhle připravíme. Oni se nám tam nachytají sami ty vesničení, že to bude dobrý. Tak. Takhle, teď teda ještě jeden sem dáme, nebo nebudem dávat, sem nedáme, zase já to udělám jinak. Sem už ne, uděláme to úplně jinak. Tak já to zkusím, já to ještě tady odtorčkuju. A dáme ještě nějaký světla sem. Abych dal možná rovnou sem na roh. Sedm lamp, no to možná bude akorát. To musím rozvrhnout. To musím nějak rozvrhnout. Už teď vidím, že to nebude dobrý. Abych dal hned zase jednu sem. A budu jich mít pět teda. Takže bych dal klidně jednu, takže dva bloky od toho, jo. Ono to vyjde krásně. Jedna, dva a sem. Takže sem. Akorát to bude úplně. A fakt nechci, aby se mi tady něco spawnovalo a zabilo mě. Je to jeden, dva, tři, čtyři a pět. O, tady je ten redstone. Jsme teda až sem. Takže tu máme 1, 2, 3, 4, 5, jo. Bude 1, 2, 3, 4, 5. Jo, a zrovna mě to vyšlo takhle blbě. 1, 2, 3, 4, 5, jo, takhle. To vyšlo dobře, jenom já jsem zase jouda. Tak, a ještě jedno bych dal klidně někam sem. Jak ono to tady vyjde? Takhle sem, ne? Tady jsem chtěl říct. Jo, tady už to nějak nevyjde, no. Bych musel dát dvě světla. Nemám. Nemám. Protože když sem dám tu redstone torči, tak ona mi bude napájet asi ten blok, ne? Tenhle. Ta lampa to bude napájet. No jasný, jo. Bude napájet ta lampa. No nic, tak já sem zatím položím takhle dozadu prostě jenom
jednu a druhou lucernu a až budu mít lampy, jak to tady doladím. Tak, teď se ještě vrhnu na to, co se mě napadlo během té cesty, což já bych to udělal takhle, na zarvesničánku. Bych to udělal stejně jako tamhle, ten vstup sem. My jsme sem prostě vešli, tak, to nějak vymyslím. Teď tu mám jeden, dva, tři, tři, vzal jsem si, nevzal. Ach jo. To nevadí. To bude tři. Tady bude pak schod. Schod. Tak bychom to nějak začali zužovat. Takhle udělat tu bránu. Zase stejnou, jako je tamhle. Já si teda ještě v rychlosti skočím ve střihu pro schody. Dám sem asi ty schody a ve prostřed by visel ten zvonek. Si myslím, že bude asi OK tady. Jsi blbnou s těma dveřma furt. Jsem se chtěl dát ještě možná někam lucerníčku. No, asi do koumek. Já jsem hned zpět. Tak, jsem tady. Já už jsem si sebou přivzal ty schody, které mě chyběly. Tak, výborně. Ještě bych si teda potřeboval ale povyskočit sem. Dát schod sem. Sem. Tam je půl blok, že jo? Takže to uděláme jinak. Sem teda švihnem tohle. Tady to odkopu. No a máme tady takovouhle bránu. Tam bych normálně dal ten bell. Takhle. To je paráda. Jsem se na tom teď úplně chvilku zarazil, jestli nepůjdou. Tak, ale chtěl bych sem dát ještě možná někam, jsem chtěl dát lucerníčku, možná třeba je dám jenom takhle, nebo nešli by kam sem, nepůjdou, no. Tak je nechám jenom takhle, asi jako u toho vstupu do toho mého tržiště. Tak, to by bylo. Já bych teď potřeboval, aby se nějaký ten z vesničanů rozhodl zajít dovnitř. Klíďo, píďo. Co ty? Ale on prodává campfire, jo. Rybář. Jo, vypadá to dobře, to tržiště tady. To bude takhle super. Akorát teda... Jo, ono už se stmívá, no. Oni už všichni leží. Tak já se teda asi vyspím s nima. Někde. Tady nikdo není. Respawn point set, no to si pak musím přehodit, nesmím na to zapomenout, když se spawnu tady ve své vesnici, tak se nic neděje. Já bych potřeboval, aby potom teda... Tak. No, pojďte, pojďte sem. Všichni. Iron Golemové brání. Tenhle ten prodává teda, jo, tady mám dalšího. Bych chtěl papír, no vím, že já nemám sugar cane, že jo. Tak už vím, co budeme stavět v příštím díle. Takže já teď s nima nic nevyobchoduju. Takže já vlastně nemám sugar cane, to jsem nevymyslel. No, takže tady budeme množití. Množit a... Snad se povede nějakýho zavřít do nějakých těch tržíč tady a... A budeme moct chodit obchodovat. Nemělo by se tady snad nic spawnout, mělo by to tady být tak nějak docela osvětlený. Uvidíme. Uvidíme. Tak se omlouvám, že v obchod nebude, ale snad jsme to všechno udělali, to co jsem tak nějak měl v plánu. Já doufám teda každopádně, že se vám videjko líbilo, pokud ano, určitě dejte like, zanechte tady odběr, uděláte mi tím obrovskou radost. A nezapomeňte se podívat do popisku, máte tam odkaz na toho klučinu, který mě dělal novou grafiku. Dejte vidět do komentářů, jak se vám nová grafika líbí a my se uvidíme příští pondělí u dalšího Let's Playa a postavíme se asi Sugarcane farmu, jak to tak vidím. Tak jo, mějte se hezky a čágo!